Ahoj, já srdečně zdravím všechny fanoušky a posluchače Rádia Frekvence 1. Přátelé, my se právě nacházíme v nahrávacím studiu, kde vzniká moje další autorské novinkové album. A samozřejmě je to náročná práce, kor v tomhle počasí, který je, ale myslím si, že to bude o to lepší. A já mám teďka takovou možnost vám tady nabídnout exkluzivní ochutnávku jedné skladby, která se bude jmenovat Muzeum lásky. Takže každý, ať si udělá představu podle sebe, no a poslechněte si ji. Příběh nekončí, osud se píše sám. Muzeum lásky, bez nadsázky, zavírám oči, když se tuha mění, životem zkoušená jsem s tebou dál. Muzeum lásky, bez nadsázky, proč se s tebou ráda objímám a proč si vždycky tam, kde tě nečekám. Tak doufám, že se bude líbit, mějte krásný léto a pohodu s Frekvencí 1. Ahoj, vaše Jiřina Anna Jandová.